zasákla srážková voda, horní zvodní, spodní vody kopírují určitým způsobem terén a vidíme sklon svahu, vidíme smrkovou monokulturu, první svážnici, řekněme zatím, celkem ještě v pořádku, v linii vedenou bez nějakých velkých dotčení, ale ta podní už je velmi, velmi výrazným dotčením srážkou tokových poměrů a v podstatě i omezením infiltrace a zasaku srážkových vod, které pouze protečou tímto porostem, který se bohužel nedá nazývat lesem. Takže tady vidíme, že to jde, když se chce. Toto je linka po vyklizování nejspíše koněm v poměrně strmém svahu. V tomto případě víceméně bez nějakých výrazných erozních projevů a jde tady o to, aby ta linie, která zůstane po tažených kládách, nebyla přímá. Ovšem bohužel tady níže je viditelná ona linka zpřístupňující ty porosty, ovšem způsob jejího trasování zase znamená, že je vedena víceméně paralelně s vodním tokem, takže narušuje ten relief na zařezové straně a způsobuje skutečnost, že voda, která by pro svahem protékala dále níže, neprotéká, ale ronem ze svahu zasákla srážková voda i srážková voda zde padající přímo po svážnici odtéká mimo prostor a bohužel svahové hlíny na úpatí svahu nedostanou možnost ji zachytit, ale tady bohužel je tento prostor navíc degradován smrkovou monokulturou, opět nejspíš s odkazem na inverzní polohu. Ovšem je to velmi výrazný zásah do srážkových tokových poměrů a do retence území, pokud na patě svahu a na jeho spodním okraji vysazujeme smrk. Znamená to vždycky výrazné snížení retence a zrychlení odtoku. Jednou drenážní vliv svážnice na svah. Nad ním prostor vlastní svážnice, bohužel nevhodné smrkové monokultury pod ní. Tady vidíme zhyb, kterým byla snaha odvést vodu do porostu. Jsou sice poměrně časté co 25-50 metrů, ale bohužel, jelikož není porost dále nějak upraven, tak to nemá valného významu, porostem ta voda proteče, soustředěná, takže nezasákne a navíc utužená půda pod smrkovou monokulturou neumožňuje zásah. A tady směrem po svahu níže dolů je opět vidět bohužel drenážní efekt nesvážnice. Takže linky vedené paralelně s vodními toky ve svazích sice zpřístupňují porosty, ale zároveň bohužel vysušují prostor pod sebou ve směru k toku, který je nejhodnotnější z hlediska největšího výskytu puklin navázaných na tektonické narušení povrchu a podpovrchových vrstev a zároveň z hlediska mocnosti svahových hlín, které tam jsou největší a tudíž i z retenčního a infiltračního hlediska je to nejvýznamnější prostor úpatí svahu. Bohužel jsou těmito paralelně vedenými zpřístupňujícími linkami vysušovány a izolovány od možnosti, aby se na ně dostala srážková voda. Ta se tam dostává jenom v takovýchhle zhybech, zase až příliš soustředěná a opakují v této smrkové monokultuře nemá moc velkou šanci zasáknout. Nežádoucí by byla úprava druhové skladby v prostoru takovéhoto zhybu, propustku nebo srážky. Takže ještě jednou pohled na onu linku a její drenážní izolační efekt vůči svahu pod ní. Tady vidíme onen zhyb a smrkovou monokulturu.
dlouhý potok Chakao Jeseníky, takže opět vidíme k označení tady vpředu žlutou tečkou Olši, pozadí dva mladší javory, tady vidíme jednu hodně škaredou svážnici. A když jdeme na protější stranu, tak vidíme další stromy označené žlutou tečkou, ale v naprosté převaze se jedná o takzvaný negativní výběr a jedná se o listnaté dřeviny. Takže je tady nad tím poměrně rozsáhlý porost čisté smrkové monokultury a vzdor tomu, že se jedná o svah suťový s četnými prameništi, tak se tady označili k krácení dřeviny hlouběji kořenící a na tomto svahu vhodné, dokonce i ten mladý buk tady je označený ke skácení a to vzdor tomu, že se tady hospodaří tímto způsobem. Toto je opravdu velmi nešťastné, protože ten prostor nad svážnici je drenážován a do toho prostoru pod svážnici, který je naopak vysušován, je pak zase vnášen negativně smrk nežádoucím způsobem, zatímco jak vidíte, lužní dřeviny a dřeviny listnaté více koření, hlouběji kořenící jsou káceny i na hraně vlastně aluvia potoční nivy, který potok je tady hluboce zakleslý. Tady v tomto rigolu korytě vpravo, protože po rozsáhlém změně odtokových poměrů v horních částech povodí došlo k prudkému zaklesnutí tady v těch náplavech. Takže ještě jednou ona svážnice, zahloubená metr až dva pod terén. Zářezová strana vlastně levá, slouží k drenážování vlastně toho porostu, vysušuje ho a doslova tomu svahu pouští žilou, totéž v jiném provedení se děje vpravo, kdy zase tato část svahu je izolovaná od vody, která by běžně jinak přitekla z hora ze svahu, ale nemůže, protože narazí na tuto svažnici a je odvedena rychle mimo tento porost. A to vzdor tomu, že je zde proveden takový docela legrační zhyb, který se během několika minut, možná desítek minut při valových deštích zanese a vidíme tam zase splach hlín i těch nejjemnějších cenných a vlastně v popředí vidíme buk, který je opět v rámci negativního výběru, že má dva kmeny označen ke kácení. Tak můžeme vidět, jak je svažnice hluboká, je to v podstatě hloubka 2 metry pod ten porost, který je teda tady dole, jak jsem již řekl, vysušován, že je izolován, do něj se voda ze svahu vyše nedostane a ten svah naproti vlevo je naopak samozřejmě vysušován systematicky. Takto tato linka vypadá po pravděpodobně i více letech užívání, může tady být klidně delší dobu, ale to neopravňuje k tomu nic s danou věcí nedělat a klidně pokračovat v této technologii dále. To není v pořádku. Neodpovídá to žádné změně pohledu na les ve smyslu zvýšení významu biologických funkcí v Chakao Jeseníky. Zmínil, že dlouhý potok je na tektonickém zlomu minimálně 3 až 4 kilometry své délky, takže vytváří ideální infiltrační území, které by mohlo sloužit k zachycení a vsaku a zásaku a doplňování podzemních vod i do poměrně větších hloubek. Přesto se zde hospodaří tímto způsobem. Prostě není zohledňována biologická funkce, není zohledňována geologie, není zohledňována hydrogeologie, hydrologie, nějaká ochrana proti povodním. Jo, všimněte si, že ten svah nahoře poměrně stoupá potom a tady přesto vidíme takto otevřenou ránu skrz tento svah, která jeho
spodní část jeho úpatí vpravo nejenom, že degraduje po stránce vegetace tím, že tam je vysazena smrková monokultura, ale kromě toho jej zcela odřízla touto, omlouvám se, ale musím to říct, prasáckou svážnicí, která tady způsobuje toto drolení a poškozování půdoochranných funkcí lesa až po tady níže vidíme zase poškozování retenčních funkcí, takže toto rozhodně není citlivé lesní hospodaření, které by odpovídalo významu této lokality. Takže svážnice dost i tak zahloubená je i v mírnějších úsecích, je tady zase vidět její drážní efekt vůči svahu, byť je tady alespoň částečně mírněji zařezaná. Tady vidíme onen zhyb, opět již zanesený z části, nevhodnou smrkovou monokulturu za ním a vhodně v pozadí vidíme skrz stromy silnici podél koryta dlouhého potoka a tady v popředí vidíme ony svážnice. Takže na tomhletom videu krátkém si odprezentujeme dotčení od takových poměrů. Za prvé vidíme lesní cestu, která je vedena těsným údolím zde dlouhého potoka a je vedena podél toku, který je díky tomu napřímen. V pozadí vidíme smyk na zpracování vytěžené hmoty, respektive přeložení na vyvažecí soupravu. Teď si to zpět odtáhneme. Stojíme na dalším takovém smyku, vlastně vyhybně na těžbu, úpravu vytěžené hmoty, naložení a tady vlevo vidíme zářez lesní cesty ve svahu a příkop, který odvodňuje prostor rychle. Na vlastní lesní cestě vidíme již stopy po drobném splachu horní části zavalcované kamenné drti. Vidíme, jak je ten smyk rozsáhlý. Nejedná se o žádnou malou záležitost, ale o smyk skládku zhruba 40 metrů dlouhou. V pozadí vidíme změněnou druhovou skladbu nevhodně. Teď tam najedu, dělá se mi to s jednou rukou obtížně. Je tam klín smrkového porostu a pod ním je lesní cesta, traktorová zase nějaká svážnice. Prostor mezi touto svážnicí a cestou, která pokračuje podél potoka, je velmi úzký a na jeho patě těch stromů, které teď máme uprostřed záběru, je ještě zase pokračování příkopu, přičemž předtím je tam propustek, kterým je sváděna voda z tady z té plochy toho smyku přímo do toku. A to tady k tomu javoru, jeho
jeho narušení kořenového systému toho mohutného stromu vzadu uvidíme na následující fotografii vložené. Takže tady ještě jednou celý ten prostor toho smyku, který je dále dotčením vodního toku tím, že vlevo ten materiál by tam vůbec nebyl. Ten materiál je zhrnutý z toho zářezu několik desítek stovek metrů výše a z příkopů a vytváří plochu, která je srovnatelná s plochou zhruba, teď tady tenhle smyk má, řekněme, šířku těch 10 metrů, možná i 12 metrů a přechází volně do břehových porostů, které ovšem jsou zahrnuty, část těch stromů je zavalená, vidíme tady hned eutrofizující druhy a ruderální, vidíme tady kopřivu, vidíme tady netykavku. Většina těch stromů, co tady je na patě toho svahu, tak je nyní zavalená a tyto ruderální druhy nám indikují pěkně tu obnaženou půdní plochu, která je jimi rychle porostla. Je tam ještě vidět nějaká hluchavka. No zkrátka smyk se nachází těsně pod skálou, která by byla zajímavá zřejmě i pro řadu druhých vzácných savců, ale díky tomu, že je zde vybudována tato vlastně dvojice vyhyben, ještě se pokusím najít proti proudu na tu vzdálenější, kterou uvidíme na následujícím záběru, tak je vlastně celý prostor systematicky zarušen. Takže kromě dotčení vodního toku a urychlení odtoku razantní, tak je zde postihovaná ochrana přírody tím, že místo, které je atraktivní pro třeba výskyt rysa, tak je znehodnoceno vybudováním těchto dvou vyhybén. Ještě jednou objedu to kolečko. Teď to je vlastně ten zářez a budu vstupovat a ještě jednou ukážu tu plochu, takže takovýhle zařízení se bude samozřejmě využívat a bude tady dřevo překládáno, skládáno a budou tady stát a nakládány soupravy na vyvážení. A nehledě na to, že ten smrkový kvín smrkového porostu ve středu v horní části záběru a tamní svážnice bude zdrojem příjezdu samozřejmě dalších kmenů z probírek, prořezávek a následně taky z těžby. Takže celý tento prostor bude intenzivně využíván a rušen, což je z hlediska ochrany přírody veliká škoda a z hlediska retence také. Jde zhruba o 450 metrů nadmořských, tady vidíme dokonce dub běžně rostoucí v těchto polohách a přitom na tomto svahu je intenzivně zřejmě s využitím inverzní části charakteru zdejšího mikroklimatu vysazován velmi nevhodným způsobem smrk v monokultuře, respektive byl zde vysázen a nebyl dosud žádnými opatřeními rozčleněn. Takže jenom pro dokreslení, jak to vypadá s tím smrkem na patě svahu přímo v podstatě prostoru, kde jsou nejmocnější svahové hlíny a kde by mohla být v lužním charakteru lesa hošového jasanového luhu podporovaná retence a infiltrace do hlubších vrstev, tak vidíme, že tady naopak je vysazován a vysázen smrk. Tady vlevo vidíme samotný potok a na krutější straně onu lesní cestu. Takže v pozadí záběru je vidět porost javoru s olší a jasanem, který tady na těch suťových, svahových a kupatních prameništích je přirozený a zde vidíme, že v dosahu lesní cesty se všude
vysázel smrk. Vidíme tady ten druhý smyk, tu druhou skládku dřeva, vlevo removanou příkopem, vpravo potok, a okamžitě za ním zase vidíme smrky, prakticky až na břehovou hranu, které teda nejsou v žádném případě vhodné, protože ji nespevňují, ale naopak můžou způsobit další erozi. A když se podíváme směrem potoku, tak v pozadí je onen smyk, ze kterého jsme točili předchozí video. Ještě jednou pohled na smrčinu přímo až do toku. Tady je to na mnoha místech a je to velká škoda. Dochází zde k degradaci přírodního prostředí, potřeb ochrany přírody, retence území a ve výhledu také samozřejmě dlouhodobějším horizontu poškozování půd a snižování jejich retence, protože působení smrkových porostů na půdu je odlišné než působení lužních dřevin na vodu zvyklých. Takže v pozadí záběru ona menší ploška prameniště bývalého zřejmě mnohem rozsáhlejšího s javorem, olší a jasanem. V popředí vidíme už i tak rýhu po vyklizování kmenů, zde nejspíše koněm, ale je to prostě soustředěný odtok. A podívejte se, čím je ten porost nahrazován, v podstatě tady v těsné blízkosti, a navazuje na něj další doslova lesnicko-ochranářská Hirošima, protože když provedu tady těch pár kroků ve snaze udržet ten záběr, tak se podívejte, co uvidíte dál. Je tady naprosto nezajištěný brod přes drobnější přítok dlouhého potoka. Tady vidíme, jakým způsobem je vedena turistická značka po bývalé svážnici, neustále zřejmě ještě jsem tam používané, ale hlavně bohužel funkční negativně. Zase si všimněme prostoru mezi touto svážnici a tím drobným vodním tokem, který je extrémně urychleně drenážován vlastně pryč, odvodňován. Zde máme onen nezajištěný brod a obrovskou erozní ryhu, kterou máme na jiných videích výše potoku, vypreparované až na skalní podloží, a tady ještě se pokusím alespoň zanést ten snesený materiál níže v toku, tady pod náma. Ještě jednou kratičký pohled, co tady turista může vidět. Onu vyerodovanou běsnou svážnici, smrkovou monokulturu. Řada lidí si zvykla a toto je pro ně takzvaný normální les. A vůbec se nepozastavují nad tím, že na turistických značkách vidí tuto hrůzu a běžně po ní prochází. Všimněte si těch nemocných smrků vlevo.